Tak ahoj, zdravím vás u dalšího videa z dílny. A co si dneska vyrobíme? Dneska si odlejeme jigové hlavičky. Hezky po dovácku. Jak jsem už zmiňoval ve videích třeba z Lowu nebo někde jinde. Schromažďoval jsem si prostě veškerý olovo, co jsem kdy potřeboval na ryby, starý jigovky, starý volůvka na kapry, plavačkový torpilky, bročky, prostě cokoliv z olova. Dokonce jsem vytahal i olovo z olověných šňůrek, co už nepoužívám nebo byly nějak poškozený. No a tak se mi to i tak naschromáždilo, můžu ukázat. Jo, tohle to všechno je směs olova, co jsem naskomážil. Jsou tady kaprařský olova, jsou tady bročky plavačkový, plavačkový torpilky a tohle nastříhaný, tahle ta směs, to jsou starý jigový hlavičky ostříhaný. No a i díky tomu, že některý rybáři jsou prasata a prostě po sobě neuklízej, tak tady mám takovýhle odlitý závaží, což bylo závaží k sumcovým bojkám, prosím. Na konci byla krásně uvázaná petláhev, nebo jenom obyčejný klacek, prostě bordel. No a jak si tak hezky po labi plujete, tak jsem to nabral motorem. Takže velmi příjemná záležitost, ale mám tady olovo. Jeho celkem dost. Kolem 5 kilo, zhruba, takže teď ho konečně využiju. No, takže to máme olovo. Dále budeme potřebovat samozřejmě jigový háčky. Záleží na každým, kdo jaký má rád. Já jsem si teda pořídil háčky od značky Kumho, které jsou tenký, ostrý a pevný. Drátek se nijak nevohejbá. Jo, krásný kvalitní háčky s obrým drápkem. Můžeme použít i háčky z ostříhaných hlaviček, které třeba nebyly tupý. A tu hlavičku prostě, pokud nám nevyhovuje zátěž, tvár nebo to, tak prostě ostříhám. Háček si nechám. Tohleto je myslím VMCčko. A prostě olovo přetavím a udělám si svoji vlastní jigovku, která mi vyhovuje. Takže to jsou háčky, no a aby jsme měli to olovo v čem odlejvat, tak samozřejmě formy. Ty se koupí na internetu. Forma na olovo.cz. Samozřejmě musíme někde to rozstavit, to olovo, takže jedinej vaříč. To, co mi upadlo, tak je odlejvačka na olovo, tu jsem taky koupil. Tahle je na 180 gramů olova, což nám na ty jigovky úplně bohatě stačí. No a dále tu formu musíme něčím upevnit, seuřit. Než do toho olovo nalejem, aby se nám třeba nerozpadlo, že jo? Takže kleště. Svírací lze, můžeme použít i, mám tady svíráček. Taky to jde. No a k tomu, aby jsme do ty formy, kdy přichytím takový doporučení, ten háček se tam vkládá prostě a je na volno. Takže než to překryju tou druhou stranou, tak prostě se ten háček pohne, vypadne, je to pak na prd. Takže já se vždycky přichytím páskou. Jakou zvolíte, záleží na vás. Dále štípačky, jak na rozdrcení olova a hlavně na odstřižení odlitků. Potom samozřejmě, až to odlijem, odlitek ustřihne, tak pilník na železo, aby se hezky zahladily ty hlavičky.
zapalovač na zapálení plynový vařiče a rukavice. Doporučuji nějaký lepší, silnější kožený rukavice pracovní. Přece budeme pracovat s teplým materiálem, tak ať se nedopaříme. No a další důležitá věc. Budeme pracovat s toxickým materiálem, takže dobrý respirátor. Tohle je PPF3, takže respirátor proti plynům jedovatým. A pokud možno dobře odvětrávanou místnost. Otevřít si dveře, vrata, nebo to dělat venku někde, ať luftuje. Je to přece jenom toxický materiál. Opatrnost, je to teplý materiál, taví se při 320 stupních, takže opatrnost, ať se nespálíte, někoho nespálíte jinýho. Bacha na děti, psy a na sebe, prostě na všechno. No a teď zbývá, než prostě začít. Tak jdeme na to. Tak, odlehneme si pětidůlku háček. Dáme si 40 gramový hlavičky. 40, 30, a co jsem to chtěl doplnit? 25, jo. Tak si tam umístím ty háčky. A chytnu si je tady kouskem izolepy. A používám papírovou pásku, líp se trhá. Slušně drží, takže žádný strach. Třicet, 20 gramů. Tak, takhle to vypadá. Háčky jsou na svém místě, zajištěný páskou. Tak tam vložím takhle protějšek, umístím do svěráčku a počkám, až se dostaví olovo. Co ze začátku to tavení olova chvilku trvá na tom sporáku, ale potom, když se ta naběračka rozehřeje, tak to jde potom rychle. Mezitím si můžeme připravit další formu, menší. Tam budu odejvat jedničky háčky. Tu máme od 3 do 12 gramů. Umisťování háčku je asi největší zdržovačka a největší takový oser. Tak má na sobě respirátor, znamená jediný, že olovo se nám taví. Můžeme se na to podívat. Tak nějak to vypadá.
No, takže si nasadím rukavice a půjdeme odlejvat. A to. Co vás takhle stavím, ať to vidíte. Tak pojďme. Tak, první dvě hlavičky jsou, musíme přijít do lovo. Tak, taková parádička to je. Ještě si odlejeme něco z těch menších. Tak to mi ukáplo, to na to nejsem zvyklý, že má na takhle malý hlavičky. Nevadí, máme tady podložku, použijeme olovo dál. Se seškrábne a použije dál. Tak teď se podíváme, co se nám povedlo vyrobit. Takhle to vypadá. Vždycky si musíme až tak do vrchu nalejt a tak. Takhle vypadá odlitý hlavičky. Jo, ten nálitek se ustřihne. Ten ostřížek použijeme dál na tavení. A takhle vypadá hlavička. Kousky to vyhodíme. Bereme další olovo. A takhle pojedem bomby dál. Tak, máme nataveno. Hlaviček. Spousta a teď nezbývá, než tu hlavičku vzít a odstřihnout tyhle ty nálitky. Jo, ty nálitky vznikají vlastně, když lejete to olovo do těch forem, tak jsou to tyhle ty takový ty zátky, které vždycky vylezou z ty dírky. A tím vlastně poznáte, že máte tu hlavičku odlitou. Takže jednoduše ji takhle ucvakneme štipačkama. Odlitek, ten ústřižek, ten ještě použijem, ten se dá dál dostavit. Takže do krabice vezmu pilník na kov. Tu odštíplou část, takový ten odštěpek, si takhle pár tahy zahladíme. A doma odlitá jigová hlavička je na světě. No a to je všechno, takže pokud se vám chce, máte na to chuť, odvahu, tak se dají zrecyklovat vaše staré hlavičky úplně jednoduše, nebo přelejte do nějakých na háčky, které vám vyhovují, přelejte do gramáží, které vám vyhovují a zabijete s tím nudu při čekání a zahájení. Takže to by bylo všechno z dnešního videa.
dílny a ahoj vody. Jak to vypadá, když odejváte do špatný díry? Tady mi zbyl prázdný háček a tady prázdná samostatná kulička olova. Prostě jsem se netrefil, no. Jinak ještě taková rada závěrem, když to odlejváte, je lepší to odlejvat najednou. A když to pak to může vypadat takhle, když to, protože to přelejte, to je jasný, krok tyhle ty menší kuličky. Ale zabráníte tím takovým blbým vrstvením a blbýmu odlitku. Protože to olovo v těch formách tuhne hrozně rychle a nebylo by ten odlitek takovej tvárnej. Každopádně, když se něco takového stane, není problém, háček normálně vyndáte, temná odlitek odstřihnete a se kleštěma, háček zůstane prázdný a jedete dál. Jo. Tyhle ty malý, ty se odlejvají, tady je zrovna ten příklad, to vám ukážu. Na tyhle ty hlavičce. Podívejte. Jak to vypadá, když to blbě odlejete, nebo hrozně pomalu. A nevím, jestli to zaostří. Prostě ta kulička není kulatá, je to taková placka. No. To se mi prostě nelíbí, takže to odstřihnu kleštěmatem, nepovedený nálitek. Olovo hodím dále na další spotřebu, na další rozstavení. A háček odlejeme příště.